A protože jsme byli úplně vypráhli, tak jsme se s Karlem ještě zastavili tady ke studánce se osvěžit takovou pramenitou, pěkně studenou vodou. Ale co bych hlavně chtěl teď říct, že jsem velice rád, že jsem se mohl s Karlem sejít a že jsem ho mohl vidět naživo a zjistit, že to je opravdu příjemný člověk. Budu rád, pokud se podíváte někdy na jeho kanál, anebo dokonce pokud mu třeba dáte odběr, pokud by se vám třeba jeho videa líbila. Mí osobně se jeho videa vždycky líbily, a to hlavně proto, že Karel tam působí opravdu takovým opravdickým dojmem. A musím opravdu říct, že Karel je takový, jakého ho tam vidíte, tak takový opravdu je. Je strašně srdečný člověk. Je to opravdu člověk, který je se zlatým srdcem. To je všechno, co bych mohl teda důležitého Karlovi říct, protože to si myslím, že to je to nejdůležitější, co člověk může jiným lidem dát.